Tak první pořádný úlovek. Tady jo. Počkej, já jim musím let. Pojď to natočit. Natáčíš. Natáčí to jo. Počkej, já si ještě vyfotím na svůj, než to zabiješ. Nebo Michael mi to pošle, ale tady asi nebudou daťáky. Ne? Já jí to pošlu, až někde budem blíž. Nebo gluťák. Co? Už? To byla jak zbělala, vej, ve mně teda dole byla růžová. Počkej. No ale můj příborák nedáme. Tak já to mám. Já vím, ale nevím kde. To fakt psychopat toho zatáme. Kde ho máš? U Ešusu? Ale nikde než rádle bude. A ten Fred má vůbec cit, nevím. Ale říkám, že by se žral i nás. Mám, vole, ne. Asi jsem tohle zabít. Jsem trátel. Myslím, že... U palici, že jo? Že oni hrozně vydrží. No, řekl. To má za sebou, vole. Já ukřeč v nozáku. Musí očistit, uvařit a pak si to bude smažit. Na oliváč. Ty piče, jak se mu přisáje na ksicht, než jí sundám, skočí do držka. To je fakt humus. No to když se na tome přisáje, tak jako... Nesundáš držky, když mě nešlo ani z toho šutru, jako. Tím jaký nemohu vyndat, že jo, z toho šutru. To by mě nenapadlo, že během takový chvilky to ona zkusí. A myslíš, že kdyby si propíchlou takhle, jak byla, pustil ještě ve vodě, že by jako přežila? Hm. Máš bych tu palici. Tak nechuť. Vidíš nějak sedím jako čurák s tím letním? Já tě natáčím. No tak to je výbor. Já jsem, když jsem se potápil, tak jsem vykoukne a vidím tě v té sukně, říkám, co je to za ženskou, ty vole? No udělal jsem si takovýhle indiánský pončo, ty vole. Indiánský párky. Pouštíme stanoviště, vyrážíme na Žirje. Beru si vestu, protože to bude pěkně na píču. Jak se jmenuje ten ostrov? Capria. Capria. Dorazili jsme na Capriu. Jeli jsme kolem Kakanu. Jeli jsme kolem Kakanu, kolem Žirje, no tam jsme nejeli. Tady něco nakoupíme a uklidíme se do zátoky. Tady kousek vedle. Zátoka XY, je to tajný. Jsme výsadku, výsadka. Pěchotka. Takže pohoda, jahoda. A zítra čumím, vole, že když pojedeš přes ty Zmajan, Tiat, Šeprůn, tak tam máš tu benzínku. A je tam i Lidl v tom městě, vole. Mm-hmm. Ve Vodici, kousek od Šibeníku. Jasně. A nebo i ten z Larin, já nevím, jestli budeš jít jet přes něj. Uvidíme. Je to mravenčí, že tam nebude. Ode mnou víš, no. To mravenče, jak se tak máme nový kotviště, jmená, jak se jmenuje? Capria. Capria. No a má přijít nějaký vykrtek, to zase zase bude udělat. Už to jako fičí. Ale tady je pěkný místo na spaní. Měkký. Thank you.
fan klubu byla. Tady je ohniště. Láďa tady huláká, zapomeň, vole, to. No, počkej, že schytne, vole, murénu. To se bude grilovat až v Rakousku, vole. Pěkný háječek, vole. Jehličná, jako u nás doma. Úplný brdy. Budeme podávat, šatora. Chorvatský rizlík. Jo, to je nějaká šťáva teda z popelišek vymačkaná. Ne, nejlevnější chorvatský čučo. Chorvati plakali, když jsme si to kupovali. A hrozně se nám smáli. Poslední v regále. Ty vole, nikdo to nechtěl, ne? To už asi stačí, ne to polovina nebo ne? Asi ještě kousek, ne? No, to je jako... Slušný dělo. Slušný dělo, no. Já jsem celý, že to naléž. Tak jakoby máme jeden citron, že jo? Tak... No to je vlastně sedmička, je to mám našukat všechno, dá tam ještě jednu Janu a pojedem parády z tohohle velkýho, jo? Já jsem dal jednu Janu, že jo? No. Já bych tam mrdnul celý, no bych tam měl citron. A ještě jednu Janu? Jo, no, můžu tam dát čaj nějaký. Nemáme čaj. Máme. Nebudem to vrty. To nebude. Celý, jo? To se tady z toho smrda se to ani bude pít, vole. Ale tak to musíš rozlej na zpátek, ale takhle, že co, budeš mít jako stejnou koncentraci, že? Stejný koncentrák, dobře. Když koncentrák, tak koncentrák. Brezy by záviděl. Chceš se chlubit, jo, tady tím? Tyve, hodně spokýno ksik, těko. Třeba s tím citronem to bylo lepší. A nebo možná, když to nebudem pít, to bude nejlepší. Chceš furt nahrávat, ty Indiáne? Pojedem na Murter. To je nejistý stáma ten ostrov. Ale musíme počítat, že přestane koukat. Kde jsou postavený kamenný zdi. Vidíme delfináriu. A je piči.